Odhalení památníku letců na Klárově předcházelo mnoho diskuzí. Nejhlasitěji se projevovali památkáři. Očekávali jsme vyjádření do 30 dnů. V podstatě do 30 dnů nedošlo, i když jsme věděli, že je tam předběžné negativní stanovisko, protože jsme se chtěli samozřejmě obrátit na ten vyšší orgán a vyšším orgánem je Ministerstvo kultury. Já jsem pevně přesvědčen, že Ministerstvo kultury nedopustí mezinárodní ostudu a blamáž této země. Vedení městské části by se podrobilo jakémukoliv rozhodnutí Ministerstva kultury, které mělo poslední slovo v celém sporu, ale naštěstí zatím všechno dobře dopadlo. Poděkování letcům, kteří bojovali za druhé světové války, za naši svobodu, je natolik unikátní a řekněme jednočasová věc, že není možné na této bázi stavět jakékoliv opakování či jakýkoliv precedens. V rámci programu přeletěly nad Prahou i legendární stíhačky z druhé světové války, Spitfirey. Já se na to hrozně moc těším, protože záběry Spitfireů nad Prahou je asi něco unikátního, co už asi nikdo z nás nikdy neuvidí. Lidem, kteří si pomník po jeho odhalení prohlíželi, se většinou líbil. Je to pocta těm, kteří tam sloužili a náš děda tam sloužil. Podařilo se to, ale je to ostuda, že je to po 25 letech. Že se mohli teda rozhoupat trošku dřív. Autorem pomníku je britský sochař Colin Spofford a myšlenka na výstavbu důstojné pocty 2,5 tisícům českých letců, kteří za války bojovali v Anglii, vznikla v britské komunitě, která žije v Čechách. Ta také za jeden měsíc vybrala na památník více než 3 miliony korun.